Takže zdarec bandico, já vás vítám u nové Bochandos Šťochandos. Máme tady, dámy a pánové, Antra. Říkal jsem si, že ho zkusím po litru. Takže pokud jste viděli dvě předešlé videjka, tak se o tom ani bavit, radši nebudu 150 prdelí a ty pič. No nic, prostě nebudu to vůbec řešit. Máme tady 35 tisíc a řekl jsem si, že zkusíme tady tohoto uličníka, protože vím, že dokáže hodit, ale ty vole, nevím, jestli jsem udělal dobře, protože vím, jak dokážu oškubávat, no, takže uvidíme ho, tady lajko, to tady odběr, protože tohle bude krutý. Po litru, udělal nebo, mám to připravené, pojďme na to. Ah jo, snad tam něco dokáže nasypat, ty vole, chtěl by to ty chalupy, to by bylo úplně nejvíc. Nevím, jestli tady riskuju dobře na tomto uličníkovi, jestli něco radši neskusím něco jiného, a pak jsem si řekl, ty vole, zkusím to, ale... Kdo ví, máme tady první švih. Za 6 litrů. Uf, pane co, a pojď ty vole. Pojď nám dobře dneska ty chaloupky, to jsem tak dlouho nechytil, ty vole. To je úplný herot, kdybych to dostal. Ještě to je problém tady ty chalupy. Na to, že vůbec, no, normální točky jsou problém, na to, že vůbec chalupy. Je prostě přijdeš, na toho Huntera nemám štěstí ani hovno. Pojď. Ty vole, je ta chaloupka. 19 tisíc, no ty vole, to bude asi rychle a tvrdý zase. Jenom to ne, ty vole už. No. Zatím to tak vypadá. Večko za dvojku. Ty jo, škoda těch desítek aspoň. Aj, kdyby aspoň to tam vlítlo, ty vole, ani to ne. Tisíc na šťouh. Tak aspoň něco. A pojď ty vole, pojď. Pojď nám dopřát nějakou dardu. Ty jo, a kolik ohníků se tam točilo. 6 tisíc, OK. Pojď. Devítečky, kránva, tak dále, 10 tisíc krásných, ty vole, že by to nakonec se nějak rozběhlo, pojď ty vole, pojď. Jediné, co potřebuji, pořádnou výhru. Já jsme totál v mínusu, vůbec nám nic nevychází. Tak krásné ohinky chodí, vole, nic pořádného pěkného k tomu. Ječko za litr. Pojď nám dopřát, pojď. Že tři chaloupky nám tam švíjí a budu spokojený jak nikdy. Díky. 3 kvěčka, 3 ječka. Ach jo, ty vole, já jste nevypadá úplně, ach boha. To už nie je možné toto. No. To už je bad. Ty vole, dámy a páni, nám tam to došly chaloupky, tak to mi ho vyndej, máme tady bonusy, se říkal, tak to už je bad. Ty vole, poprvé v životě za litr, dámy a pánové, bonusky chaloupky, wow, tak aspoň že tak, ty vole,
10 her zdarma, tak doufám, že nám tam něco krásného natočí, aspoň potřebuje úplně to nejvíc, jsme totálně v mínusu, kdo ví, tak ví. Oh, ty vole, se to splnilo, jsem dostal kaloupky. Píťo, ještě aby tam něco došlo, to je to hlavní, protože tam taky kolikrát nemí nic dojít, to vím. Pomená to nám, já pánové. Pojď nám prosím dopřát, ty vole, první točka nic. Pojď, kámo. Pojď. Ty vole. 3 točky nic. 4 točky nic. Ty vole, pojď, pojď. Jenom dávej, dávej, máme to za liter do piče. Pojď. Yes, yes, yes. Ty vole, pojď ještě, pojď, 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 plná je úplně. Ty pičo, dámy a pánové, jen za to. Krát 4. Krát 2. Ty vole. Přece nám se nám podařilo, tam je 88 tisíc už teď, ty vole, dívejte se na to, jak to dokáže sypat, krát 2, 96, wow, trošku to urychlíme, 104 tisíc, dámy a pánové, ty vole, jeden švík a 104 tisíc výhra, toto mi ho vyjde, dívejte se na to, co to umí, když to chce, ty vole, wow, pomedal, pomedal, pojď ještě kámo, pojď, vrčákos, pojď, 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 desítkos, pojď ještě, pojď, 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 dávej, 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 jaj. Ale vrčákos, dámy a pánové, dívejte se na to. Krásně nám to sype, 16 tisíc, 8 tisíc. Pome, pome. 136 tisíc celkově, dámy a pánové, kolik máme dohromady. Víč, on to skáče, 182 tisíc. Yes, dámy a páni. Tak to ale k neuvěření. Wow. 182 tisíc, wow, tak toto mi ovindej, tohle se mi líbí, takhle to má vypadat, ty vole, konečně jsem do čeho dosáhl, ježiš, máme zpátky tu prohrané prachy, ježiš, svatý Hunter, ty vole, nám fakt dopřál, tak to hledím, ty vole, dívejte se na to, jak to tady jebe, pojďme si to urychlit, a já mu to papaj, dívejte se, 196 tisíc, dámy a pánové, máme dvě točky ještě, wow, ty pičo, přes 200 litrů, nice, máme to všechno zpátky. Na tenhle okamžik jsem čekal, dámy a pánové, gratulujeme, vyhráváte 196 tisíc, dámy a pánové, celková výhra, 207 tisíc máme, wow, tohle je masakr, konečně něco, ty vole, yes. Nice, toto je zase paráda. Celou dobu prohry, smutný, a teď, když dojdete co takového, ty to tak potěší vždycky. Wow, sorry za tu radost, ale prostě je to tak. Konečně něco dopřálo, ježiš. Tak to vypadalo bídně zase. Riskoval jsem, viděl jsem a dívejte se na to. Vyplatilo se to, ježiš. Nice. Ah, paráda, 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 co bys na to říct? Já jsem happy. Jak dva grepy, jak si říká. Konečně jsem podařil chalupky, ještě za liter, ty píčo. Poslední švík, dámy a pánové, 200 litrů, seru na to. Wow, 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 nemám na to co mi říct, jsem happy. Nice. Máme prachy na další bouchačky, ty vole. Bylo to fous, bylo to těsný, tolik proher, aby jsme vůbec něčeho takového dosáhli. A Hunter nám to teď všechno vrátil, krasavec točky. Nice. Hoď tady like, hoď tady době, tohle si to zaslouží, máme tady Hunter, který nám konečně to dopřál, ty vole, tu smůlu od gamingu a všechno možného. Hunter nám to splnil, ty vole. Mějte se hezky, dámy a pánové, já jsem happy, já jsem do toho zase všet. Hoďte like, hoďte době, mějte se hezky a u další bouchačky zatím. Zdarec.